Vítám vás u dalšího videa ze Smitu. Máme tady další dávku skinů, který zanedlouho vyjdou, konkrétně 28. prosince. A máme tu teda dva skiny z Yulefestu, což je tenhle a ten, co natočím po něm, a pak budou dva skiny, který každý z nich má vlastní truhlu, v který je najdete. Každopádně jako první tady máme Cyberblade Amaterasu, která vypadá docela dost dobře, aspoň podle načítačky, já mám rád takovýhle cyberpunkový skiny. A je teda nekompletní, takže nevím, co přesně tam bude chybět. Mark is on the move. He won't be getting away so easily. Target spotted and marked. This will be a walk in the park. Tak tohle je epický. Basic attack má pěkný efekt, pěkný zvuk. A i ten efekt vlastně tý pasivky je hodně pěkný. Jo, jednička má takhle logo. Trochu jak Lucio. A vypadá to dobře. Wow. Takový krystal. A pak to vystřelí jako takový zamlžený efekt. Jo, tyhle ty efekty z sci-fi bývají většinou hodně pěkný. Ňum, ňum. Pá to dobře. Teleport zpátky de facto? Jo, takže tam není, nemá vlastně hlášky. Není tam vidět voice pack. Ale jakože když tam je ten... Takový nějaký rýmovačky, což je možná trošku trapný spíš. Ale ten voice pack zní docela dobře. Možná mu není úplně dobře rozumět, to je trošičku škoda, ale jinak bych řekl, že k tomu skinu padne fajn. Není to žádný, že by z toho voicepacku byl úplně odvařený, ale je pěkný jako. Takže rozhodně nasazená laťka vysoko. Uvidíme, na jakém místě se umístí dle mého hodnocení. Každopádně jdem dál. Další je teda tady Shadowhunter, což je skin na Hashimana z té série těch Shadow skinů. Ale je trošku jinačí. Aspoň teda podle načítačky. Většinou tyhle ty skiny mají takovou zářivě jako modrou barvu s nějakýma bílejma a černýma efektama. A tady je fialová a zelená hodně k tomu přimíchaná, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat ve hře. Ale nemusel by to být špatný. Pak je tam teda vlastně ještě ta Hell, že jo, která má i tu červenou podobu. Within the shade of the branches, our foes meet their end today. Tady bych chtěl akorát říct, že prostě na rozdíl třeba od těch Infinite skinů, který já jsem jakoby teďka docela kritizoval poslední dobou, že jich dávají hodně, tak těhle skinů už je taky hodně. Ale neomrzeli mě, prostě každý z nich je svým způsobem unikátní a všechny jsou furt jako hezký. Nevím, jak bych to jako vysvětlil. Stejný zvuk basic ataků, to mě nikdy nepotěší. Efekt je možná jiný, to je fajn. Jinak vzhledově vypadá dobře, trochu připomíná Apu a 6 z nějakého důvodu. Nevím přesně, co to je za šípy. OK, nějaký takový totem tam spawne. Trní a kulička uprostřed, to vypadá pěkně, ještě jak to svítí okolo. To taky nevypadá špatně. A jezdí na nějakým rohatým zvířeti, no. Akorát, že tam nebude asi moc vidět, co to je zač. Leave this place if you can. Don't be a dime. At least then you will become one with the cycle.
The forest grows. Keep up, lest it grow through you. You are full of weak spots. You cannot survive here. Ten voicepack je super. Jak většinou kritizuju ten filtr, tak v tomhle případě je úplně super. A ještě jak mluví pomalu, tak to opravdu zní dobře. Nic přepleskanýho, přehnanýho, nic, co by prostě z nějakého důvodu mi znělo blbě nebo mi trhalo uši. Fakt zní dobře. A hlavně i ten týpek jako umí dabovat fakt dobře. To není nějaký obyč cábek, co prostě jenom ty hlášky odříká, ten do toho actually dává i nějaký emoce. To je hnedka znát. Mrkneme na smrt. Takže asi nic moc zvláštního. Tyvá, on vypadá fakt dobře. Jako tenhle skin je opravdu, opravdu pěkný. Když se na to podíváme, dáme ho někde, kde je tady vidět hlavou směrem k nám, tuhlec. Plus minus. Tak. To barevný schéma je úplně super, ta zelená a fialová zářivá na tom jeho těle a na těch prostě detailech. Ty kosti a větve a všechno ty detaily, to vypadá opravdu super. I v podstatě ty doplňky hadrový, co mají tu oranžovo-červenou barvu, tak to všechno ladí krásně dohromady. Člověk by řekl, že už je to docela dost barev, ale ono je to opravdu pěkně sladěný. A dělá to hodně detailní a fakt pěkný vzhled. Ability, ok, řekněme, že nejsou nic extra, že by byly jako nějak, že bych z nich byl odvařený, to asi ne. Ale jsou trošku jinačí, není to víceméně jenom úplně přebarvený efekt, malinko si s tím vyhráli nějaký tam jakože symboly a podobně. Voice pack ten je fakt super, takže jako jo, za mě opravdu pěkný skin. Teďka tak jako bych řekl, že asi i lepší než ta Amaterasu. A teď je to jakoby asi subjektivně, protože tam ty ability jsou opravdu hezký. Ale mně se jako tematicky víc líbí tenhle. I přesto, že ty cyberskiny mám rád, tak tenhle ten u mě vyhrál. Protože opravdu je to ten shadow skin, ale je prostě unikátní. Opravdu jo. Fakt pěkný. Každopádně jdeme dál. A tím jsme teda se dostali přes ty skiny z toho Yulefestu. A momentálně tady je teda Ahmuzenkap, který je v té nějaký jeho truhle. Stinkpunk. Let's exploit our enemies' experiences and memories. My world is the best. No others compare. OK. Hází trojuhelníčky. Mi připomíná, jak ty trojuhelníčky, co má Saty v Paladins, aby mohla kástit ability. To vypadá dobře. I ten vlastně efekt toho úlu. Jo, ono to udělá vlnu, když se to vynoří. Wow. To je hodně pěkný. Opravdu, tohle se mi líbí. Pomalu letící lebka, to je takový skoro halus. Ale vypadá to dobře. Jo, tady to je takový... No. Takhle jsou na tom pak střepiny, jo? Zajímavý. Ta ultimátka je taková... No, jak zvětšený basic a tak. Bazinga! To se mi actually líbí, to je fakt docela funny. Voice pack. I have made your reality. And now I need to keep developing my world. No, tady už je přesně to, co jsem říkal. Tady ten filtr už je takovej malinko mimo, jo, prostě nesedí. Jsou tam horší, rozhodně jsou mnohem horší voice packy. Ale už. Dobrá hláška, jako actually. Ten voice pack není strašný, jako furt bych ho řadil asi mezi ty lepší voice packy, ale prostě někde mezi posledníma těma dobrýma.
In retrospect, you should have run. World is not finished yet. Co dobrá dět animačka. Takže jo, je to docela fajn skin, líbí se mi ty ability. A líbí se mi ten design, to je jako opravdu, opravdu pěkný. Ale momentálně bych ho zatím umístil na třetí místo. Prvně zkrátka ten Hashiman, pak Amaterasu a teďka tenhle ten Stinkpunk. Každopádně máme tu ještě jeden skin, tak uvidíme, jak ten bude v porovnání s tady těma, jak bude pěkný. A řeč je teda tady o Void Sorceress Yemoje, což je vlastně čarodějka nicoty, nebo jak by se to dalo přeložit. Načítací karta úplně famózní, když se kouknu prostě na ty detaily, ty bubliny, co má v ruce, nějaký lebky okolo, všechno prostě úplně wow. Leží tam v nějaký vodě temný, svítící. Opravdu halda detailů, s tímhle si musel někdo neuvěřitelně vyhrát. Většinou ta kvalita těch načítacích karet je super, ale tohle je úplně opravdu top level. By my hands and with my voice, I will bring the Elder Ones back to the Mortal Realms. Ale vypadá sakra dobře. To je jakoby takovej voodoo skin na Yemoje. Aspoň jako ve hře, ona vypadá trochu jinak, má jináčí obličej než na té načítačce. Ale přijde mi, že to actually jakoby ten k tomu skinu sedí. Možná víc. Basica taky vůbec nevím, co háže. Ale je to rozhodně něco jináčího než normálně. My magic will slow down your advance. Zajímavá jakože lesklá bublina. Není to úplně předělaný, ale můžu říct, že prostě ten efekt je jiný, to jako jo. Tady to nedělá takový záblesky, spíš to jako vybuchuje kouřem. Je cool, aspoň to tolik nezaclání v obrazovku. Dvojka je actually taky spíš kouřová, že to není jako voda. To vypadá dobře. Wow. Tak ale tohle je hodně pěkný. Takový jakože rozmazaný. Wow, ještě pod tím, jak lítají ty jiskřičky takový. He broke. Takový něco mezi kouřem a vodou, ono to vypadá co zajímavě. A ten symbol ve prostřed jak září, to je vlastně takový paprsky nahoru z toho prosvítaj. Vyloženě, že to má jakoby rozměr, to trochu vypadá. U těch abilit mi ten voice pack připadal docela dobrý. Ale jakoby tady mně přijde, že tam má takovej nucený přízvuk. Jako jo. Oni chtěli, aby ten skin měl přízvuk. Ale přijde mi takový jako moc umělej nucenej. No. Obey the will of my masters or face the consequences. I see a future. Where the weak are crushed by the unbridled power of the Elder Gods. Isn't that a most comforting thought? Upon peering into your heart, I see nothing. A deep abyss, a cavernous void. Why is dark spelled with a K and not a C? Because you can't see in the dark. Once met a sorcerer who threw a ball of dark energy at me. I hate it when people throw shade. Throw shade? Myslím, že to mělo znít jako shit. Voice pack jasný. Jako takže ten voice pack je horší. Mocně neoslovit.
smrt zajímavá, má tam takovou jakože mlhu. Recall klasika. A dokonce to vypadá dobře, jak se jakoby objeví jak duch. Takže jo, jako je to fajn skin. To zase prostě ne, že ne? Vypadá fakt hodně dobře. Detailní všechen ten armor. Ale fakt ten voice pack, jaj. A každopádně furt je asi poměrně vysoko. No. Jeden z těch hodně lepších skinů. Teďka přemýšlím, no, jestli dát tady v tom peči na druhé místo nebo na třetí. Na prvním furt zůstává určitě ten Hashiman. Ten jako tam i ten voice pack je prostě úplně bez chybičky. I když zase má trošku horší ty ability. No. Oni jsou hodně všechny tři blízko. No. Amaterasu tohle i ten Hashiman jsou fakt zhruba na hodně podobný úrovni. No. Takže dejme tomu, že tady se mi ten armor taky líbí ještě furt o něco víc než ten vzhled tý Amaterasu. Takže bude na druhém místě. No. Na třetím Amaterasu. A potom teda bude ten Ahmuzen Cup jako poslední. Co mi líbí asi nejméně z těch čtyřech. Ale furt je to jeden z těch lepších skinů. Jo, prostě rozhodně je furt pod ním hromada dalších, který jsou horší. Každopádně to by bylo všechno, takže já vám děkuji za shlédnutí, když tady dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář. V popisku bude samozřejmě odkaz tady na Elu and the Hive channel. A to tak nějak vše, takže se uvidíme u dalšího videa.